Začátek adventu otevírá krásné období, na které se každý z nás během roku těší. Vánoce jsou svátky plné pohody, jedinečné atmosféry a různých zvyklostí. Jednou z tradic jsou i vánoční jarmarky a my jsme se podívali na ten v Lužicích. Stromečku. Tak se nám krásně rozsvítil stromeček. Je to spojené s rozsvícením vánočního stromu. Letos poprvé jsme to spojili i s rozsvícením nebo s tvorbou adventního věnce a rozsvícením první svíčky. A rádi bychom se tady každý následující víkend v neděli vždycky odpoledne scházeli po sousedsky u toho adventního věnce a rozsvítili další svíčku. Takže toto je letos novum. Tradiční občerstvení, které zajistili seniorky, byli tady cukroví, byl tady svařák, takže myslím, že byla pěkná atmosféra. Bylo i takové už jako zimní studené počasí, které k tomu adventu patří, takže já myslím, že lidi byli spokojeni. Letos máte poměrně menší stromeček, než jste měli loni. Čím to je? Máme menší stromeček. Je to tím, že jsme oproti minulým letům jsme letos stromek zasadili a začínáme z malého a když dobře poroste, tak si myslím, že za 4, za 5 let nikdo nebude vědět, že jsme tady v roce 2019 měli malý stromek, ale už by to bylo něco stálého, takže letos jsme přistoupili k tomu, že jsme zasadili stromek a doufáme, že se chytne a že budeme každý rok mít už stromek sazený. Vánoce přeci jen nejvíce prožívají ti nejmenší. I proto k rozsvěcení stromku vystupují děti z mateřské i základní školy. Vystoupení se mně osobně velice líbilo, bylo takové svěží, živé, jak ze strany dětí z mateřské školky, tak velice dobře se toho zhostila základní škola, včetně deváťáků, kteří to brali jako takové jakési možná rozloučení v tom předvánočním čase s lužickou veřejností, takže bylo to milé, pěkné a musím jak školce a paním učitelkám, tak škole a všem, kteří na tom podíleli, vyseknout poklonu. Kromě samotného rozsvěcení stromku a zpěvu od dětí se jen o pár kroků vedle v místní Sokolovně odehrál tradiční jarmark. Zúčastňujete se toho jarmarku pravidelně? Letos poprvní. Jako pravidelně chodíme, ale letos jsem poprvní tady došli prodávat. No a co byl ten jako hnací motor k tomu, abyste sem přišli? Zkusit. Zkusit tady vystavit svoji skřídku, které jsem si prostě vymyslela, jak to udělat, aby byly pevné, aby stály a byly hezké. Nabízíme tradiční produkty, které jsou důležité pro Vánoce, pro kterékoliv Vánoce. Medy, potom máme svíčky s motivy vánočními plus plovoucí svíčky plus různé ozdůbky, které se dají zavěsit na vánoční stromeček. Včelí vosk má výborné vlastnosti, co se týká právě aroma. Na návštěvníky jarmarku toho čekalo hodně. Od oblečení přes různé ozdoby až po pochutiny. Oblíbenost akce potvrdila plná Sokolovna. Účast byla tradičně, bych řekl, solidní. Většinou přišli rodiče dětí, které vystupovaly, babičky, dědečkové, takže ta účast, my to máme spojené i s jarmarkem v Sokolovně, který začal o hodinu dřív, v 5 hodin začal ten program, takže myslím si, že to bylo standardní, solidní a že byla příjemná atmosféra.